Prosím těsné tvojci, na křižovatce Modřanská a Jermenková, dopravní nehoda, nabourala tramvaj. Pan teda vylezl z vozidla, je zatím sám bez zranění. Když se zeptám akorát lidí, za nikdo v tramvaji není taky zraněn. Takže my tady teda budeme usměrňovat dopravu, protože je to přímo v té křižovatce. Jo, rozumím. Dobrý večer. Ta tramvaj už dál nepojede. Městská policie. Ano. Že znáte zákon číslo 89 zbytky 2011 a zákon o policii České republiky. A já jsem občan České republiky. Jsem invalidní člověk. A nebudu kvůli tomu pitomcovi, který nechce otevřít tyhle dveře, abych mohl jako invalida vystoupit. Pan řidič vám tyto dveře nemůže otevřít, protože by vám otevřel přímo do vozovky. Pane. Vy jste inteligentní člověk, nebo máte IQ. A velice dobře víte, že ten pán tyto dveře může otevřít. Pán řidič vám odpovídá za cestující v tramvaji. Ano. A tím pádem vám neotevře dveře do vozovky, kdežto tam ty přední dveře jsou už na peronu. Tam těma můžete vystoupit. Byla tady dopravní nehoda, on tady musí zůstat stát do té doby, než přijde policie a než přijdou jejich. Jménem zákona vás vyzývám, vystupte z vozidla. Vážený pane. Jménem zákona vás vyzývám, vystupte z vozidla. Jménem zákonu České republiky. Vystupte. Jeden schod. Druhý schod. Vaše číslo. Vaše číslo. Identifikační číslo si napíš. A že teď volám 158. Dovolíte. A vy jste mě ublížil. A vy jste mě znásilnil. Existuje něco jako zákony České republiky. Ústavní zákony číslo 1993. To nám vydobil Havel. A vy, Havla nic. Přetýkejte se mě. Zavolejte mi záchranku. Chcete zavolat? Záchranku. Je mi špatně. Prosím tě, můžeš mi sem na místo zavolat. Rychlou záchrannou službu. Mám tady pána, který se stěžuje na to, že je mu špatně. Příjem? Záchranku. Příjem? Zásilně mě. Zavolejte mi záchranku. Vy jste mě ublížil. A zneužil se pravomoc veřejného činitele. Kurva, za to půjdete do kriminálu. Vy si nebudete dělat tady policejní stát. Prosím tě, tak pán se stěžuje na bolest levé kyčle a pravých žeber. Příjem? Vy budete mlátit lidi, městská policie. Napadně. Je vám nějak špatně, bolí vás něco? Ano, potřebuji záchranu. Prosím tě, jo, pán se teď lehl na vozovku, nevím, co mu je dál, kolega ho kontroluje, jinak celý zákrok je zaznamenán na moji osobní kameru, příjem. Jede tramvaj. Postavte se, nebo se posuňte. Jede tramvaj. Jede tramvaj, ta pře neprojede. Pojďte za mnou. Jo, to mám v pohodě. Že pán je cestující z tramvaje. Já se vás ptám, co se nám mělo stát. Záchranář. Zdravotnický záchranář. Do záchranky. Tohle jsme frajer minoval. Zlomil mi chybro. A když jsi tramvaj, která tady zabrzdila? A to se mě vládí. Kyčela žebra. Dobře, tak půjdeme do sanitky a necháme vás vyšetřit. Ano. Tak půjdeme na vyšetření do nemocnice. Nepůjdeme. Takže po mně nic nechcete po záchránce. Ne. Já jenom chci, aby se provedli záznam, že ten člověk mi ublížil. Chtěl opustit tu tramvaj, která byla součástí té dopravní nehody. Několikrát ho žádalo to řidič, on odmítal s tím, že vystoupí pouze nejbližšíma dveřma, který byly ale do vozovky, což nechtěl udělat řidič. Pána jsem dvakrát vyzval, aby tramvaj opustil, on to odmít, dal jsem zákonnou výzvu, to odmít, tak poté byly použity hamaty a chlapy, protože projevoval pasivní odpor. Těžko identifikovat, jestli je pod vlivem alkoholu nebo nějakých prášků, nevím. Komunikuje docela rozumně, ale některé chvíli se chová dost nevyspytatelně. Pán odmítl lékařské ošetření jakékoliv, takže sanitka odjíždí
a pan zůstává na místě. Může nějaký ten alkohol zkoušel, jestli mu dávat dechovou zkoušku? Je, odmítl dechovou zkoušku. Odmítl. Nemáte cigaretu, madam? Ty, frajere, půjdeš na gips a nahlásím tě na státní zastupitelství. Ukaž svoje číslo. Budu možná hrubý, ale tohle ti šmejde, to ti neprojde.